Moji milí, slova, já jsem ty a ty jsi já, jsou ve vašich srdcích pravdivé. Věřte ve svou sílu, v posvátnost, laskavost, pokoru a držte se vnitřního míru. Veškerá bolest odchází. Vy zbavujete se starých nesnází. Vše, co tak bolí a krutě odchází skrze vaše tělo. Ano, to vaše duše takto chtěla. Nejste sami. Vždy dostane se vám pomoci. A opět pocítíte, co je to žít ve smíchu a legraci. Je potřeba odlít trochu z toho tíživého čbánu a podívat se vstříc novému krásnému ránu. A to je to, co vás čeká. Nová cesta. Nová meta. Přichází obrovská vlna změn. Ukáže vám nový směr. Nikdo z vás nečeká, co se může stát. S údivem zůstanete stát. Odhalíte krásy svého nitra. Ano. Budete se cítit lépe, a to už zítra. Vaše láska, vaše vnitřní dobrota bude zářit a světlem doprovázet ty, co hledají cestu jako vy. Pomáháte léčit své rodiny. Ano, přišel ten správný čas. Uštíkaly ty poslední hodiny. Zbavit se tíhy rodové linie a jít dál. Posunout se v čase, v minulosti, budoucnosti. Otevřít novou cestu. Přijmout svůj svatý grál. A svatý grál je vaše srdce otevřené do kořán. Je to pomyslný pohár laskavosti, dobroty, zranitelnosti, něžnosti, radosti. To každý v sobě má. Přichází, když odpluje energie tíživá. V minulosti jakýsi fyzický pohár hledali. Na rady duchovních nedali, že pohár se v každém člověku skrývá, že je to lidskost, dobrota, laskavost, která se pod tíhou, zlostí,
a bolestí skrývá. Někdo hledá ještě dodnes, kde leží poháry svatého grálu. A vy vemte si svůj pohár svatého grálu. Vy, každý z vás, již víte, že svou sílu a moc nasdílíte. Ohromnou sílu pocítíte dnes, jako v rozkvětu budete se cítit dnes. A proto každý z vás nyní zhluboka nadechněte se do srdce svého. Přijměte lásku vašeho srdce posvátného. Zhluboka nadechněte se a přijměte energii svého vyššího já. S hlubokým nádechem proudí energie plná kódu a vyšší moci k vaší proměně má vám všem pomoci. Přijměte svou božskou sílu, svou moc, když nadešel čas odevzdat strach i bezmoc. Hluboký nádech a láska proudí celým tělem. Další hluboký nádech. Září každá buňka vašeho těla. Dostává dávku světla. A věřte, každá buňka to tak chtěla. Chvěním po těle pocítíte radostnou vibraci každé vaší buňky v těle. To cítí se váš biologický systém skvěle. Odešla tíha, odešla energie, co brzdila a uzavírala váš pozemský stroj. Ano, vaše tělo. Jste mnohem víc, než víte. Jste energie. Tak mocná. Tak silná. Jste součástí zdroje. Ano, vezměte si zpět celou svou část. Ať můžete prožívat svou božskou sílu v plné moci zas. Nejste pouhé figurky, co vás učili, že jste. Jste hvězdné duše. S vyšším plánem. A poselstvím, které po věky věku okrýváte v multidimenzionalitě svého pole ve vaší DNA. Jakmile vytváříte prostor, dostáváte moc
a otevíráte svůj plán. A berete si zpět svou sílu, aby mohl být plán vykonán. Postupně se vše začne dít. Nemusíte se bát. Ale jen tak být. To stačí. V klidu sám ze sebou být stačí. To novou cestu značí. Odtud informace k vám budou proudit. Staré programy se budou hroutit. Vy budete dostávat čím dál větší sílu a moc. A rozdávat všem lásky plnou pomoc. Přišli jste pomáhat. A vy to víte. Práva naštěstí se domáhat a ostatním s tím také pomáhat. Vy už víte, že máte právo, posvátné právo být šťastný. Každý z vás, dopřejte to i ostatním, znovu a zas. Každý máte jiné poslání a jinou cestu. Jak posunovat ostatní vpřed. Ano, věnujte se tomu, moji milí. A začněte už teď hned. Vyšlete si záměr. A to teď. Já jsem posvátná duše. A otevírám svůj vnitřní chrám. Abych předával to, co na planetě Zemi předat mám. Já dovoluji si plně otevřít se svému poslání a svým darům. Já přijímám se v celé své kráse, v celé své božské síle a beru si zpět svou božskou moc. Já s nadšením chci pomáhat všem, kdo požádají o pomoc. Ti, kdo pouze vnitřně po ní volají, se ke mně v realitě zbíhají. Já otevírám své vedení, své vnitřní vedení vyššího já i průvodců a přijímám informace. Třeba každý den. Já jsem posvátná, já jsem posvátný. A toto platí každý den. Nikdo již z cesty mě nesvede. Já vždy v pravdě a otevřenosti budu stát. Já nebudu se ničeho bát. Já vím, že je těžké průkopníkem být, ale já jim jsem a tak to má být. Já jsem si zvolila
jako duše tuto cestu a proto já ji naplním. Každý máte pomáhat někomu jinému, ale vždy v rámci veškerému plánu posvátnému. Uvěřte své cestě a přestaňte se bát. Vy jste přišli zvěst pomáhat všem, kteří se ještě budou trochu bát. A my s vámi budeme pracovat a při vás stát. Nemusíte se ničeho bát. Již není žádného trestu. Již není bolest. Proč taky? Jsou jiné energie. A jezdí nám nové životní vlaky. A tak naskočme. Každý na svůj vlak. A jeďme tam, kde již není strachuplný vlkodlak. To je doba minulá. A my jsme v novém čase. A proto otevřete svá srdce v tomto světě zase. My klaníme se vám s údivem, s úctou a pokorou před vámi klečíme. A omýváme vaše nohy s nadšením. Uvádíme vás dnes do pohody. Volejte nás. Jen jak budete chtít. A my s vámi vždy budeme nad vámi bdít, ukazovat vám nové cesty a nové kroky. Nemusíte se bát. Vždy při vás budeme stát. Odnášíte si energii zcela novou. Ve svém poli, ve svém těle, ve svých buňkách. Přiladili jste. Jste se na novou frekvenci. Prožili jste svou vlastní renesanci. A my voláme sláva. Hurá, sláva! Už vám to všem smysl dává. Je to velký experiment a velkolepý plán. Každý z vás je silný na duši a multidimenzionální pán. Nejste něco míň než my. Všichni jsme vším. My učíme se od vás. A vy pomáháte zase nám. A na oplátku my pomáháme vám. Vše se děje v čase tak, jak má. Tak, jak zněl pro tuto dobu velkolepý plán. S hlubokým nádechem rozsvěcíte svou duši a své posvátné tělo.